Ahoj, já vás tady všechny zdravím a dneska si zahrajeme v rankedu Cho'Gatta na topu. Koupím si flaštičku, protože to je opravdu osvědčené. Na každého čempa s manou, no a už vyrážíme. Doufám, že se mi podaří nastakovat dostatečný počet staků na ultimátní schopnosti, protože potom je Cho'Gatta velice dobrý a silný tank s magickým damagem. Tak. Uvidíme, jak Nasus proti nám bude hrát. Máme ho proti sobě na topu. Na midu je Diana se skinem, Udyr v džungli, Jinx na botu taktéž se skinem, u nás má skin Akali. No, jinak teďka, abych ještě připomněl všem fanouškům LOLka, Riot aktualizoval ranked s šampiony, nebo abych to přiblížil zkrátka, když hrajete hry za nějaké čempy, tak se vám načítají různé body a na konci každé hry dostanete ocenění, jak dobře jste za toho čempa hráli. Mně už se podařilo z toho vytřískat A+, ale třeba jsem hrál, myslím, Caitlinu a to bylo C-, tak jsem byl docela takový rozladěný z toho, přitom jsem hrál jako bůh. Jo, měl jsem 1.8, ale to jsem ještě tady musel něco nastavovat, takže jsem to víceméně neřešil. No a už nám tady přišla první várka malých poskočků. Já doufám, že budu dobře farmit, protože proti Nasusovi se to opravdu velice hodí. Prdne mu tam kvečko, ano. První kve vyšlo tak, jak má. No a uvidíme, jak to bude i s dalšími kvečky, protože Nasus je docela nepříjemný s tím jeho stakováním za prvé a za druhé má lifesteal. To je opravdu velice nepříjemné, ale já jsem na AP, takže doufám, že to nějak půjde. No, zatím jsem nemysnul, myslím ani... No, už jsem to mysnul, dobrý. Asi bych ho měl zabít hned ze začátku, protože jestli bude mít staky, tak to bude jako problém. A ne jenom pro mě. Já bych ho sice mohl zežrat. Po případě. Ale uvidíme, no. Tak, teď mu tady dáme tohleto, sakra. Tak to jsem netrefil. Hlavně, že to kvečko má jeden z největších rangeů. Ale ne, prostě. Já to netrefím. A už je tady. To budu muset bohužel flashnout asi. Doufám, že mi ten flash aspoň za něco stál. Dobrý, tak ne, nestál. No, každopádně ten Nasus je celkem v hnědém prostoru. Ale ten Udyr bude veliký problém, protože ty jeho gangy nejsou zrovna nic dvakrát pěkného. Asi použiju teleport, abych moc nestrácel. Skoro. Cho'Gatta jsem nehrál dlouho, já jsem totiž neměl 4 dny počítač, takže jsem trošku vyšel ze cviku. A tohle navíc ještě ranked. Jsem teďka neuvěřitelně propadl ze Silveru 4 do Bronze 3. Zase? No tak to bude krásný babysit. Už to vidím tady. No, on si tady doběhne a... Aha, jo. Tak to se mu určitě vyplatilo, jak vidím. Takže bych bral zrovna nejmíň to jako ne, to vůbec. Ale
Nevím, jestli mi to bude stačit, no. Já nemám vůbec manu. Jak bych se na to vykašlal? Honor. Úplně bezvadné pleje to byly teďka. Co se týče toho Hekarima, já to nevidím nějak světle. 16 farmy to není nic moc. Gang nestal vůbec za nic. Přišel mi strašně pozdě. Proč si na mě všichni zasedli? To by mě fakt zajímalo, protože... No, já jsem ještě k tomu bez many, takže úplně paráda teďka. Já mám rád, když mi tady každý leze. Za chvilku by tady mohla přijít Jinx. Tak někdy příště to třeba vyjde, kdo ví. Už by se hodila ulti na... No, aha, on má blůčko bezva. Ale jo, jedna pozitivní zpráva nestaví proti mě Magic Resist. Což nám velice hraje do karet. A já nemám vůbec čím farmit. Já nemám kvečko, nemám ultinu na stack. Zatím už mám. Tak, pěkné, pěkné. Vyplatí se stakovat ta ultina na malých creepech, protože zkracuje vám to o polovinu cooldown, když ho tou ultinou zabijete, takže říkám si, proč to stakovat na čempech, kteří vás ještě případně můžou sami zabít. Místo toho si to prostě vždycky dám do creepa. Vidíte, že za 10 sekund mám ultinu znova. Jej, tam je farma, to je... Panebože, co pořád dělá? No, tak si bouchni. Pěkné pleje, pěkné od toho Nasuse. Myslím si, že by měl každý toho Nasuse zhonorovat za přátelský přístup. Jo. Tak teď už nemáš blůčko, broučku. To Ečko, to je úplně perfektní, tyjo. Panebože, toho poukování, to mě úplně baví. On má magic damage, že? Na ty staky asi. Bych si mohl koupit Spirit Visage. To asi jo, no. Ach, můj bože z hlubin. Můj bože z hlubin ťa volá. Teďka uvažuji, jak může být Bůh z hlubin. Gang. No, ten Hekarim 2-2, tak to překvapil teda. To fakt překvapil. Myslel jsem, že má tak 0-4. Panebože, ty si nedáš pokoj, jo? Už tady 5 minut valím bez many na tom topu. Přišel mi tady dvakrát jungler, jednou midář. Tuším bez SS. Možná, že ne, já to nestíhám všechno sledovat. Ne, já prostě ani toho velkého creepa nezabiju. Mají draka, no. To mi ještě chybilo. Tak. Třetí stack. Kdybych měl ultinu, tak ten stack mám už dávno, ale jako v pohodě. Aspoň, že nemá ghost. Když tady přijde zase ten chlupatý medvěd. Jako mě odejde jungler a on už tady zase bude vyskakovat, to snad ne.
Já se asi backnu, tady to nemá cenu vůbec, myslíte money. Nemůžu ani stakovat pořádně. Přefarmil jsem ho o dost. Koupím si tohle a potku. No a teleport užívat nebudu, protože si myslím, že je to celkem zbytečné. Vůbec jsem se nedíval, co mám proti sobě, ani mě to nezajímá. Zkrátka už bych byl rád, kdybych chytil nějaký tým, který dokáže fokusovat někoho jiného než supporta nebo junglera. Třeba by bodlo, kdyby fokusoval jako první AD carry nebo midaře, ale jako proč, že? Proč? Když je support na ráně, zabijem ho. Sice ho zabijeme půl teamfightu, ale hlavně, že zdechne, že? No a jako to je ta inteligence těch silverů a bronzů. Řeknu vám, není jednoduché se z toho dostat. Jungler nikde. A on jde do mě stejně. Tak ale ty kloučku už. Damage pěkně. Solidní. Že ho to nestojí ultinu. Teda, manu. Já mít tak tu ultinu, tyjo. Bych měl konečně kill. Nebekneš se, kamaráde, ty se prostě nebekneš. Já tě kousnu a hned zhebneš. No, tak to bylo fakt pěkný. Ten range té ultiny je velice pěkný. Jo, Udyr, aha. Not bad, my damage, not bad. ...98 farm... Aha, další teleport, nice. Proč ne? Ten Udyr, ten mě dostává. Když je to baví. Použiju asi 2 potky. Protože tady 1 versus 2 to není vůbec jednoduché na tom topu. Jo, já nemám 6. stack, aha. Proč jste mi to neřekli dříve? Tak. Ne, já prostě toho velkého creepa nikdy asi zabiju. A svítí pěkně teda ten Shogat, to jo. Oh my god. Ty vole, mít tak manu. Tak to byl play. To byl play. Ta mana tam mi fakt chybí. Já se rychle backnu. Koupím si Rod of Ages a asi, no, bodky si koupím. Ať jsme tam rychleji, 1 varda neuškodí. Ping varda by taky neuškodila, kdybych měl místo. Ten bot, ty tam
jsou takové krásné freakily. Páne, jo. Mě by fakt zajímalo, co je ten Hecarim, upřímně. Wow. Dobrý. Asi za tohle budu mít tak Dčko s bídou. Za tuhle hru. Ale myslím si, že to pěkně vymysleli s těmi čempy. Člověk se více snaží. Je... Jak hrdin. Jsem se uklik. Si spletl směr, ne, chlapče? Musí je čekat, můžu likvidovat tu turetu. Ty vole. Jo. Ten Nasus teda dost pohledět. Na to, že má 2-1, tak teda nic moc upřímně, no. Jsem si myslel, že tady přijde. Jedno kvečko. Tak prý, že ne, jsem slyšel. Aha, a Kali mi píše Detčo. Mohli by dát draka třeba. Tak ale tady ten damage od té Diany, to je neuvěřitelné. Že se nestydí za to. Jinx, kolik má Jinx? 3-2, Tak to bych se mohl teoreticky flashnout, ne, teleportnout. Člověk se podívá na to skore týmu a už neví, co má mluvit. 11-21. Pamatujte si, vždycky se to dá otočit. Se Zixem a Caitlyinou nevím, ale po většině případů ano. Stačí jen věřit. A já plně věřím, že moje robotická huba rozdrtí všechny v teamfightu. Tak to už bychom ale... Jo. Ty vole, ty taky mě bolí, ale... Ty mě bolí. Ten range, ten na tom Chogatovi miluju s tím kvečkem, to je prostě paráda. No, zapni si ultinu. A se ti lépe farmí. Ta inflaska je dost dobrá. Falkónek. Prostě ten Shogat je ideální topař. Ta jeho pasivka, tam vrací hapka za každé zabití miniona. Je to tank s tou jeho ultinou. Bere AP damage, takže proti někomu, kdo si koupí armory, je úplně suprovej. A je to prostě týpek, no. Tady někde bude Udyr. Jsem viděl nějaký teleport. Nevím, jestli to byl... Ne, nemohl to být on. Každopádně si zase stakneme.
teď už bychom to snad s trochu štěstí dorazit mohli. Ano, zase si zapnul ultinu, to mě fakt dostává. Nikde nevidím SS. Aha, teď dala SS, tak to se vždycky hodí. Lepší pozdě než nikdy. Ale tak aspoň máme tu farmu, no. Když už nic jiného, když nemáme ani killy, ani tým, tak máme farmu. Pamatujte si, farma vám vyhraje hru vždycky. Za každých okolností. I proti Dianě 13-2, to mi věřte. Ten jeho kotel, to ty vole. Takže mi brali nějaké obrovské damage, to zase ne. Jajajajajaj. A já vím, že tam šla. Za to já beru teda trojnásobně. Pojď, skoč tam. Sakra. Hlavně zabij. Zopakuji to ještě jednou. Hlavně ji zabij. Ne! Minuta ticha zapadlé. Hecarim 5-8 vždycky potěší. Já akorát nechápu, když má 5-8, tak proč nemá pořádný build? Koupím si aspoň tohleto, abych vypadal větší. O dost větší. Možná, že pak do mě nepůjdou. A ten babysit byl fakt strašný. A já jsem si normálně myslel, že budu mít kill, věřili byste tomu? Aha, ten mid trošku trpí, no. Jinak zahrál jsem si pěkně každopádně. To opravdu jo. Jako největší kolos vyběhneme. Tak Jinx mě trošku trápí, no. Tak to bylo pěkné, no.
chce, že poběží rovně. Jsem zapomněl, že náš tým nedokáže pušnout ani turetu. Vážně? Ona nás chce tady bez many poukovat? Díky bohu. No vidíte, aspoň se nám teď podařilo něco pěkného udělat. A teď možná by bylo lepší zdrát. Ta Akalita mě opravdu velice baví, velice mě baví. Ale ono je vždycky pěkné dívat se na ten váš tým, jak hraje a... Tak prý, že se nebeknu, jsem slyšel od někoho v jejich týmu. Kdyby aspoň ten Ziggs jednak nebere a když už, tak ani nestaví něco, nevím, cokoliv, tanky. Vyjde mi to, ano, Rabadon bude. No, teď si koupíme Spirit Visage, ať máme Magic Resisty. Je. Kam jsem tu zase vlezl? Prosím, Bože, ochraň mě. Pěkný. A to nemá smysl vůbec. I když, možná, že jo. Prosím, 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 prosím. Tady to někomu nevyšlo. No, možná, že v lejtu bychom s tím mohli něco udělat. Jak říkám, farma vám pomůže ve většině případů, jak říká Vedry, farma je všechno. Sice na tom nejsem tak závislý na tom farmění jak Vedry, že když ze začátku někoho netrefí nebo nezabije, tak hned z toho šílí. 205. No, jsem na tom nejlépe. To jednoho vždycky potěší. To Ečko je fakt luxusní a ten dodatečný damage. Tak. Já úplně obdivuji, jak vždycky ten enemy tým spolupracuje, jo, že někdo pušuje, tak ten druhý tam zaskočí. U nás ne. Je to smutné, no. Jsem chtěl jít původně na mid, ale nakonec jsem se rozhodl, že půjdu na top. Jinak majnu Jarvana, ale dneska jsem měl chuť na někoho jiného. S Jarvanem mám vždycky pozitivní skóre, ale i tak prohrajeme. Takže jsem zjistil, že je to úplně jedno. Prosím tě, pojď. No, tak ne, jako... Možná, že teď ano. Konečně nějaký lepší teamfight. Jestli se to tak dá nazvat. S tím, kolik měli HP. Tak ale převeď se, pojď. No. Když ten to zabije, tak bude půlnoc.
Diana, to je fakt problém. To je velký problém a strašně jim pomohla v tom týmu. Oni nemít tu Dianu, tak si myslím, že bychom to už dávno ukončili. A aspoň, že se držíme. A to je endnote. A Caitlina ne, ta si to nevšímá. Ta je jako v pohodě. Ta X-piky. To ne, no, to je jedno. Kdyby to byla aspoň zábava. Už vůbec nevím, co bych tady mohl říkat. Jsem se snažil pušnout ten top, ale oni mi tam prostě přilezli, no. A myslím si, že za nedlouho už to bude ukončeno. Ano, přesně tak. Akali se schovává v nějakém... No, tak to rozřešíme. Dobrý. Tak jo, já doufám, že aspoň trošku pro začátek se vám to video líbilo. Viděli jste, jak je obtížné být babysittován junglerem, hlavně v early, v lateu to už je jedno, ale v early je to opravdu nepříjemné. Vede to k prohře. Můj tým vlastně na botu prohrával, na midu ta Akali nebyla nějak silná, takže to taky nepotahala. Hekarim jsem byl prakticky bez gangu, ale nevadí. Možná, že někdy příště to vyjde, já jsem rád, že jste se na mě dívali a doufám, že brzy přijde další video. A zatím ahoj.